Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Ještě než víkend, probereme si, co se stalo za uplynulé dva dny ve světě videoher. A bylo toho, musíme konstatovat, poměrně hodně. Měli jsme tentokrát docela problém všechno vměstnat do naší přibližně hodinky o 12 bodech. Na rozdíl od středy jsme se zapotili, přesto věřím, že jsme vybrali to nejzajímavější. Začneme s PlayStation 5, ale povídat si budeme třeba i o Call of Duty, probereme nějaký kontroverze, taky nějaký bizáry a nakonec takový trochu zvířátko. No, máte se na co těšit, pojďme na to. It's we might be the ones facing extinction. Do první novinky o PlayStation 5, nebo spíš o hrách, který se pro PlayStation 5 chystají, jsme spojili hry hned dvě. Tou první z nich je remaster Spider-Mana, tou druhou pak bude Gran Turismo 7. Tak oběma těm hrám a vlastně i k řadě dalších, který se pro PlayStation 5 chystají, v posledních dnech a hodinách přichází spoustu více či méně zajímavých updateů. Někdy to jsou třeba jenom obrázky ve 4K, někdy to jsou zajímavé informace, které se teď v tomto případě týkají, zejména toho spider -Man. Spidermana a respektive jeho remástru. Na PlayStation blogu se objevil nový článek, kde se vývojáři z Insomnia Games chtěli podělit o to, co všechno bude jinak v tom remástru. A v takovém článku bychom asi očekávali, že se hlavně bude mluvit o vylepšení, vylepšení města, vylepšení ve smyslu ray tracingu, mm -hmm. o použití haptiky, 3D zvuku. Ale celý to vlastně vykopává zpráva, která zapůsobila dost třaskavě na všechny fanoušky Spidermana, protože dojde ke změně podoby Petra Parkra. Hlavního hrdiny mm -hmm. této hry. Člověka, který v rámci té hry už není středoškolákem, jak je i ano. v té hře uvedeno, už nějakou dobu. Práci Spidermana uh, dělá a je vysokoškolákem, takže už mu je něco přes 20, ale pořád je to relativně mladík. Ta podoba jeho není žádným způsobem závadná. Ten důvod, proč došlo k té změně, mm. jak to vývojáři vysvětlují, nemá nic společného s tím, že by ten herec se dostal na nějakou listinu uh, nějakých jako nežádoucích osobností. Mm. Ten důvod uh, vychází z něčeho úplně jiného. My to musíme trochu rozklíčovat. Uh, postavu Petra Parkera ve hře Spiderman uh, mluví a v Capture Studio taky, a to je důležitý, nahrál herec uh, a dabér Jury Lovental. To je známý uh, daber, zejména, který propůjčil hlas prostě řadě postav v různých seriálech, filmech i hrách, ale problém je, že jemu je skoro 50. Takže uh, on, ačkoliv ho na tom place hrál, ačkoliv hmm. jeho data slouží k rozpohybování obličeje uh -huh. Petra Parka, tak prostě mu nemohl dát ten svůj obličej. A ten obličej propůjčil jiný herec, mladý herec, uh, John Bubňák, a jeho hlava tudíž byla naskenovaná a na ní byly aplikovaný ty data Jurelo Ventala. Teďka ale už to tedy nebude hlava Johna Bubňáka. Bude to hlava Modela Bena Jordana, taky mm -hmm. i on sám, uh, titulovaný někde na svém Instagramu a tak dále. Je to prostě model mladý kluk, uh, který má podle vývojářů víc společných rysů obličejových právě s tím Jury Loventálem. A tady se dostáváme k tomu hlavnímu důvodu. Výváři říká, že tu změnu provedli proto, aby v těch nových verzích Spidermana, a tady mluví dokonce v množném čísle, ačkoliv žádnou uh, dvojku neoznámili, takže v těch nových verzích Spidermana na PlayStation 5 se všítou grafikou bude líp poznat. Uh, jak detailně třeba ta mimika v obličejích je zpracovaná. Mm -hmm. Upravujou, dejme tomu nějaký řasy, taky samozřejmě obočí, vlasy, ale i tu mimiku. A právě oni říkali, moc to nesedělo, bylo by to víc vidět a my chceme vám, všem, hráčům, fanouškům doručit co ten nejlepší možný výsledek. Mm -hmm. A proto děláme tuhle změnu, to je ten důvod. Oni samozřejmě... určitě myslí i to se Morále, když mluví o těch víc Spidermenech, protože víme, že tam se Peter Parker objeví. A jeho mentor, mentor, a sidekick. Ten důvod, proč to mezi hráčem vyvolalo nějaký rozhorčení nebo možná nepochopení vychází tedy jednak z toho, že k té změně prostě došlo, takže lidi se ptají proč, jo, tady dostali tu odpověď. Pak možná byl trochu nešťastný, ale za to asi nikdo moc nemůže. On Ben Jordan je velmi podobný tomu Holandovi. A i vlastně na těch obrázcích, který doprovázeli tuhle tu zprávu, hmm. tak to na první pohled opravdu vypadalo, jako, jako, kdyby to byl uh, prostě Tom Holland, aktuální no. pro před, představitel Spider-Manové filmy. To vybudilo let, který konspirační teorie. Ano, je? přesně. Mluví se o tom, že Sony tady jako chtěla tak nějak jako podprahově se vlastně dostat k tomu populárnímu filmu, řekněme, o spider a jako připodobnit právě toho svýho hrdinu Tomovi Hollandovi. ačkoliv mnohokrát zaznívalo, že ty světy uh, filmů a týhle tý hry konkrétně nejsou jak propojený, že, že tady nedochází prostě k nějakému pokračování toho MCU. Navíc by k tomu Marvel asi pravděpodobně nedal zelenou, pokud ano. by sami jeho zástupci měli tohleto podezření, protože ta herní divize Marvelu si velmi Spider-Mana i Avengers hlídá, ačkoliv tu značku svěřili jinému výváři a jiným vydavatelům. Přesně tak, takže tohle to asi jako opravdu není ten důvod, je to schoda okolností a samozřejmě asi by tady možná i stálo za zmínku, že pokud by opravdu Sony, potažmo jako chtěli, Tomá Hollanda, chtěli to spojovat. Tak si myslím, že kdyby ten zájem z jejich strany opravdu byl, nějaký i hlubší zájem, třeba hmm. právě uh, ve smyslu toho, že by těch her bylo víc, nebo se chystalo víc, tak by to podle mě asi dokázali. Nebo dokázali by uh, navázat jako skutečnou spolupráci Chápu. s Tomem Holandem, nebo prostě s lidmi, kteří jsou to zodpovědní. Takže tohle se opravdu neví jako, jako ten důvod. A vracíme se k tomu, co říkají ty výváři. Já to samozřejmě ze své pozice novináře nejsem schopný úplně posoudit, protože uh, nemám mm, informace nebo nějaké znalosti o tom, jak přesně technicky probíhá ten performance capture. Proto jsem se ptal chytrých lidí. Ptal jsem se cinematik designéra z Warhorse, který samozřejmě z performance capture přišel do styku, když se vytvářel Come mm -hmm. Deliverance. Ale mi potvrdil, že opravdu to, co Insum co nějak říká, má prostě tu váhu. Má to nějaký skutečný výsledek v tom, jak pak může vypadat ta animace toho obliče a prostě ty data nejsou univerzální. Mm -hmm. Nedá se prostě říct, že když nasnímáte Jirku v obličeji, že rozpohyvat model mojí hlavy bude úplně precizní. To je ale škoda. Je to možná trochu škoda tak on v podstatě to potvrdil, jo? ze své profesní pozice, tak prostě potvrdil mi, že jako tohle je určitě nějaký možný problém, který se prostě může pak projevit. To samozřejmě není to jediné, co se ve hře změní nebo vylepší, v tomhle případě spíš změní, ale těch změn tam bude víc. Můžeme se těšit logicky na to, že ta hra poběží ve 4K jako konstantně, že prostě nebude přinášet žádný kompromisy v tomhle ohledu a že by ve 4K měla záda 60 FPS, to výváři potvrzují. Mluví taky o tom, že ray tracing bude velmi znát týhle hře, protože ta mm -hmm. se odehrává v New Yorku, jak je známo. Je tam spoustu výškových budov, spoustu prosklených budov, a oni opravdu říkají, že teď už skutečně ten odraz Spidermana, která prolítává mezi těma jednotlivými domama a výškovými, případně se na nich zastavuje a pomocí těch svých, svých skillů na nich je dostala přilepený, že opravdu ten odraz bude odpovídat prostě té realitě toho modelu a že mm -hmm. to bude vypadat mm -hmm. skvěle. Ostatně pár takových obrázků k dispozici je, je k dispozici i video, který porovnává nejenom tedy scénu s Petrem Parkem přímo a doktorem Oktáviem, ale uh, právě ukazuje i nějaký ten průlet nad tím Manhattanem a vypadá to opravdu, opravdu moc pěkně. No a dál, Juáři uh, obecně jenom připomínají to, co už říkali předtím, a to, že bude do té hry velmi uh, úzce zapojená ta haptická odezva, tak abyste hmm. měli přehled o tom, odkud se blíží nějaký nebezpečí k Petrovi, uh, bude taky fungovat ten trojrozměrný zvuk a všechny další výhody, jako je rychlej loading a, a tak dále, co už uh, o Spidermanovi víme. No a zmiňují tam i tu věc, kterou já Tady v rychlosti prolítnu, jak se ke Spidermanovi dostat. Ještě jednou to vymezujou, myslím tím kremástru Spidermana, jak se k tomu dostat. Tak ano, pořád platí, a říkám, asi doufám zatím, ale prostě pořád platí, že pokud se remaster spider Spidermana na PlayStation 5, musíte si pořídit deluxe edici hry Spiderman Miles Morales. A jedině tam je k dispozici ten kód nebo nějaký přístup k tomu, abyste si mohli stáhnout tu hru a mm -hmm. zahrát si Ano, můžete to udělat tak, že si koupíte PlayStation 4, čtyři verzi Spider-Man Miles Morales, kde ta hra vychází, koupíte si třeba tu deluxe edici a pak ji bezplatně povýšíte na PS5 verzi a automaticky se vám zpřístupní přístupní možnost stáhnout remaster, a nebo si koupíte uh, Spider-Man Miles Morales uh, na PlayStation 4, uděláte z ní PlayStation 5 verzi a dokoupíte si Deluxe obsah. Uh, mm -hmm. Pokud byste si nekoupili Deluxe už na začátku. A jenom podotýkám, že Deluxe edice dohromady by měla být na nějaký 2000 korun uh, bez koruny, takže taky ten, uh, nastavená ta cena. Tolik asi k tomu, ke Spider-Manovi. Uh, můžete se podívat i na to video v, třeba v celý, v celý dílce i se zvukem Třeba u nás na webu stojí to za to. Uh, tou druhou hrou, to je Gran Turismo, uh, to bude trochu kratší, protože o Gran Turismo jsme se nedozvěděli nic třeskutě nového, neznáme datum, pořád uvedení, pořád víme, že ta hra vzniká, byla představená oficiálně mm -hmm. prostřednictvím videa, žádný nový video nedorazilo, takže to, co sledujete, už je z června letošního roku. Víme, že na tom dělá Polyphony Digital, víme, že na tom dělá Kazunory a Mauči, to všechno uh, sedí. Nicméně na mm, webu PlayStationu se v rámci takových těch produktových stránek First Party Her objevila informace o tom, že uh, Gran Turismo 7 poběží ve 4K a 60 fps. Samo o sobě, jako ta informace by byla taková nějaká, řeknu si, jo, no tak jako 4K 60 fps, to je jako dobrý, to je fajn, ale je nutné zmínit, že Kazunori Yamauchi, designer téhletý hry, šéf Polyphony Digital, Říkal opakovaně v minulosti, v průběhu letošního roku, no. ale i koncem loňského roku, když vlastně tak jako napůl otevřeně mluvil o tom, že vzniká no. nějaký další díl. To jsme očekávali, že je potřeba se konečně vymanit z nějakého aktuálního standardu v té době 60 FPS, že je prostě nutný udělat krok kupředu, To, co hráči potřebují, je 120 FPS no. a dokonce možná až 240 FPS. Takhle ambiciozně o tom mluvil a mluvil o tom tak často, že si myslím, že spoustu hráčů to i vzala trochu za svý, že očekávali, že ta hra, v v tom aktuálně nejvyšším hmm. rozlišení 4K těch 120 FPS zvládne, ale zdá se podle těch informací Sony, že nikoliv. Na druhou stranu na stránkách Sony není napsáno, že ta hra nebude moci běžet v nižším rozlišení Přesně. a tím pádem s vyšší hmm. frekvencí snímků za vteřinu, protože 120 FPS už podle dalších informací, které se týkají jiných her, není nic nepřekonatelného nebo nebo něco, co by nešlo dosáhnout, Slibuje to například Call of Duty aktuálně nebo to, to to nový, který se chystá, Rainbow Six, Dirt, tyhle ty všechny hry budou na nových konzolích, těch 120 fps, takže je možné, že, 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 že na to došáhneme, ale asi to nebude ve 4K, ani v těch 8K, o kterých Kazunori Mauči taky několikrát mluvil a asi ty plány prostě vzali trochu za svý. V další novince se podíváme na akci Call of Duty Black Ops Cold War. Její vývojáři nám postupně představují jednotlivé prvky a mody, Podívali jsme se na příběhovou kampaň, podívali jsme se na klasický kompetitivní multiplayer a teďka v týdnu došla řada konečně na populární režim Zombies. Ten nám představovali přímo výváři ze studia Triar, který za ním stojí a kteří jsou také jeho stvořiteli, protože tenhle ten režim hrajeme už od Call of Duty World at War, kde se zrodil tenhle ten nečekaný hit. Jinak se hru jako takovou pochopitelně pomáhá například ještě Raven, který se stará hmm. o tu příběhovou kampaň. Ale zpátky k zombíkům, který nás tentokrát vezmou do tajný podzemní základny nacházející se v Polsku. I v rámci zombie režimu se budeme nacházet v první polovině 80. let. Nebudeme cestovat nikam do minulosti, ale tato tajná podzemní základna pochází právě z druhé světové války a ukrývá nějaký děsivý, hrozivý, nebezpečný tajemství z druhé světové války, který je výsledkem tehdejších experimentů. Ta hrozba se provouzí. A my, co by hráči, jak tomu tak obvykle bývá, se jí musíme pokusit zastavit, postavit se jí a možná se jí pokusit i zastavit. Tradičně nabídne Zombies režim kooperaci pro až čtyři hráče. Mm -hmm. Ale úplnou novinkou bude tentokrát podpora cross platform multiplayeru a cross-gen multiplayeru. Vůbec poprvé budou mo mo moci se hráči i v rámci zombie režimu utkávat napříč nejrůznějšími platformami a systémy, což je pochopitelně sympatický. Hráči se mají stát členy týmu uh, nazvaného Requiem. Ten vede Gregory Weaver, který můžete znát z příběhu původních Black Ops, úplně toho prvního dílu, ale na scéně se má objevit taky konkurenční organizace, sovětská skupina na na Omega Group. I ti mají zájem o ty tajemství a anomálie, které jsou ukryté v tom zmíněném druhoválečném bunkru. Základní principy tohoto režimu se pochopitelně nemění. Jedná se konec konců o oblíbenou formuli, do které je poměrně obtížný sáhnout, aniž by se no. někomu nesprotivil. Na druhé straně mám pocit, že tentokrát vývojáři přeci jenom našli odvahu některé ty prvky upravit nebo je zkusit trošičku inovovat a modernizovat. To podstatné je, že pořád je naším úkolem přežít co nejdéle a bránit se vlnám sílících nepřátel. I v tomto případě hra nabídne, respektive ten zombies režim, vlastní příběh, ta nová kapitola a první mapa má název Dýmašíne, Jakože německy, d mašine d mašine ano, německy. A zároveň ta mapa i se velice zajímavým způsobem odkazuje k tomu originálu a k první iteraci toho Zombies režimu, protože součástí té aktuální relativně rozsáhlé oblasti je i ten úplně prapůvodní bunkr eh, nazvaný, nebo z mapy nazvaný Nacht der, Nacht der Untoten. Noc, noc nemrtvých, což je název tedy ty první mapy, tak jak se objevila v Call of Duty War at War, kde to všechno začalo. Tenhle bunker se nachází na povrchu, kde jsou mm -hmm. ještě nějaké další věci, ten bunk je samozřejmě pozměněný a poznamenaný trošičku tou situací, ale nachází se spousta věcí okolo něj. A ta převážná část částí zmíněné základny se pak nachází v tom už několikrát zmíněném podzemí. Do boje si vezmeme výbavu z období studené války, proto jsem akcentoval nebo zdůrazňoval, že se pořád nacházíme v 80. letech, ale k boji využijeme i různé nekonvenční zbraně, jak je v tomto módu už zvykem. Novinkou ovšem je, že tentokrát postup a výbavu hra celá sdílí napříč všemi módy, včetně zombies. To znamená, že nebudeme tentokrát proti nemrtvým začínat se základní pistolí, ale ty budeš moci do toho režimu naskočit s výbavou a zbraněma, který si odemkl a vylepšil už v těch jiných režimech. Například v klasickém multiplayeru a využít i třeba ty stejné score streaky a zároveň tam můžeš levelovat battle pass a, pak a tak dále. Takže všechny ty, všechny ten obsah v rámci multiplayeru, včetně zombies režimu, je teďka mnohem těsněji semknutej. semknutý. No a je tady ještě jedna zásadní novinka. Aha. Na rozdíl od dřívějška, bude totiž možný tentokrát z bitvy uniknout, tak říkajíc předčasně, protože hráči můžou na pomoc si povolat vrtulník a s jeho pomocí se evakuovat ve chvíli, kdy už budou cítit, že ta přesila nepřátel je nad jejich síly. To se pochopitelně neobejde bez rizika. Výváři naznačili, že v momentě, kdy si tu pomoc zavoláš, tak se začnou ty nepřátelé obzvlášť rojit a možná se ti to nakonec stane osudným, ale může to být takový jako alternativní a zajímavý způsob vyústění tohoto vašeho společného pokusu. Důležitá je určitě ale informace, že stejně jako s tím cross Gen multiplayerem, vůbec poprvé se můžeme těšit na to, že všechen obsah, který do zombies režimu přibude po vydání hry, to znamená včetně dalších map, bude k dispozici zdarma. Za nic už nebudeme platit. Tolik k zombies režimu, a mám tady jenom krátkou doušku týkající se nadcházející bety Call of Duty. Black Ops Cold War, protože pochopitelně ten nedávný alpha test nebyl poslední příležitostí vyzkoušet si multiplayer. Vývojáři hry slibují, že ta nadcházející beta bude proti alfě výrazně vylepšená. Prozradil to Tony Flame z triárku, který doslova řekl, že nás překvapí, co všechno zvládli vývojáři udělat v tak krátkém čase, že narazíme na úplně nové funkce, ale i vlastnosti pozměňující hratelnost a že ten progres, jinými slovy, mm -hmm. bude prostě větší, než bychom očekávali. Ale přichází s tím jedno varování, respektive upozornění. A sice, že pokud jste si tak jako my dva škudlili tu staženou alfa verzi v domnění, že alfa bude povýšena nějakým updatem na betu, tak kde pak Tony Flame napsal, že tu alfu můžete úplně s klidem smazat, protože beta bude je celý nový download, nebude možný ji upgradeovat. To se stává už takový, jako, jako, jako takový mem z té velikosti, nutnosti yep. něco stahovat. Okay, ale tak i přesto se docela vlastně těším. Teďka pojďme dál, pojďme k Xboxu. Před chvilkou jsem se tady rozpovídal o hrách pro PlayStation, tak aby jsme to hezky vyvážili. Na webu nebo na portále The Medium se totiž objevil docela pěkný příběh o tom, jak vznikal design nového Xboxu, respektive obou těch modelů, to znamená Xboxu Series X, X i S. A ten článek, ačkoliv není nějak jako čerpávající a vlastně nepřináší nic jako fantastického, tak přesto je opravdu takovou pěknou sondou, jak může vznikat na první pohled uh, strašně jednoduchý vzhled nějaký konzole. V tomhle případě se tady prostě bavíme o kvádrech uh, plastových, který ale samozřejmě nejsou jenom obyčejnými plastovými kvádry a samozřejmě za nima stojí uh, několik let usilovný práce. A když říkám let, tak ano, opravdu. Uh, první taková zajímavá informace, která z toho článku vypadává, je skutečnost, že byli tady na světě obyčejní lidé, smrtelníci, kteří mohli vidět budoucí podobu Xboxu series hmm. X a S dokonce, tak je mohli vidět předčasně, před několika lety, protože tým designérů týhle z tý konzole pod vedením Krise Kujavského, což je lead designer vzhledu té konzole, nikoli v hardwareu, hmm. ale vzhledu té konzole, tak objížděli vytipovaný hráče, fanoušky v různých státech Ameriky, nebo v městech, mluvíš o Los Angeles, o Chicago, O New Yorku. Objížděli je a chtěli od nich zjistit, co si oni právě myslejí uh, o těch prototypech, kterým tam přivezli. Takový mm -hmm. jako plastový, různý krabice, různě velký, uh, různě dimenzovaný. Existuje z toho i ta jedna fotka, uh, kterou na tom magazínu Medium sdíleli. No a oni nutně se jich jako neptali, co si úplně přesně jako o tom myslejí, Nebyl to nějaký sofistikovaný dotazník, který by někdo musel vyplnit. Spíš taková jako rozprava, ale co je zajímalo, ve skutečnosti mnohem víc, než to, že jim ukážou nějaký makety, nějakých mm -hmm. plastových uh, kvádrů. Uh, tak je zajímalo, jak tyhle ty fanoušci nakládají s tím herním hardwarem u sebe doma, v tu chvíli, to znamená v té době s Xboxem One, Xboxem One X možná, nebo Eskem. A zajímalo je, jak třeba kladou velký důraz na to, kde tu konzoli mají postavenou. Mm -hmm. Jestli jim je to úplně jedno, a mají stračenou někde v nějaký přihráce, nebo ji naopak mají vlastně vystavenou, mm -hmm. co si o ní myslej, jak jí třeba přezdívají a ty, jo, takovýhle různé jako věci. A z tohohle, z toho, oni právě utvářeli si nějaký takový jako obraz, jak by asi ta nová konzole mohla vypadat, tak aby se trefila i do nějakého vkusu nebo nějakého způsobu používání mm -hmm. ze strany těch, těch hráčů. Chris Kujavsky říká, že. Rozhodně nechtěli od těch lidí slyšet v názorech na ty makety, že je to nějaká mikrovlnka nebo něco takového. Je popsáno v tom rozhovoru, že opravdu to říká ve smíchu nebo, nebo s úsměvem. Takže je to něco, co prostě slyšet nechtěli. A prý i když na to nedošlo, že by někdo řekl, že to vypadá jako mikrovlnka, takže jako zaznívaly takový různý ohlasy, typu, to vypadá jako videorekorder nebo takový větší set box nebo co mm -hmm. to vlastně. Je. A že byly údajně momenty, kdy si ten tým designérů tak trochu říkal, jestli to je ten správný směr, mm -hmm. jestli opravdu jako udělat něco takhle na první pohled spartánskýho a nebo ne. Hmm. Nakonec se ale objevily i ty kladné pozitivní ohlasy, Objevili se lidi, kterým se to prostě zalíbilo, ten koncept, ta myšlenka toho, že to je vlastně takhle jednoduchý a to prej podle Kujavského a dalších jeho kolegů, dodalo tomu týmu designerů odvahu, aby zkoušeli nějaký jako neúplně, neúplně očekávaný kroky a nakonec se tedy dohodli a shodli, že to bude vypadat, jak to bude vypadat. To se pochopitelně netýkalo jenom samotného vzhledu té konzole, ale týkalo se to i těch otvorů pro větráky, otvorů pro nějaký výdechy nebo respektive odvod toho horkého vzduchu, který se v té konzoli nahromadil. A je vidět na té fotce těch prototypů, že už opravdu od těch nějakých prvních návrhů počítali s tím, že třeba to Esko bude mít ten výřez fakt obrovský. Ten se mm. samozřejmě stal terčem nějakých internetových vtípků, že to je jako jednoplotinkový vařič nebo nějaký reproduktor a mm. podobně. Ale z strany, Kryskujevsky říká, že ano, možná je to velký, ale díky tomu, jak je to velký, ta díra, kterou jde teploven, tak můžeme tu konzoli udělat relativně malou, hmm. protože prostě je tam jedna celá strana de facto otevřená pro to, aby tam ten vzduch mohl odcházet. Rozumím. A to stejné se vlastně týká i vrcholu toho Xboxu Series X, to znamená ty díry nahoře, která je sice překrytá nějakým jako děrovaným plastem, hmm. navíc je tam i pár nějakých ledek, aby to zeleně svítilo, ale přesto je to opravdu komín, kterým prochází to teplo a, a je to velmi funkční design. Hele, je to herní konzole, takže podle mě funkce by měla vítězit nad formou vždycky. Jako neříkám, že je mi jedno, jak to vypadá, ale funkce je důležitější. To stejně říkají vývojáři, respektive ty designéři, říkají, že vždycky pro ně bylo důležitější, aby to bylo funkční ale vlastně v tom článku, protože to jsou designéři, jak si můžu představit, že to takhle vidějí, tak je pro ně ale vlastně nakonec taky důležitý, jak to vypadá. Aspoň, aspoň z části. A proto právě třeba zmiňují to zelené světlo, který ozvláštňuje. To je čistě estetická věc. X, to je čistě estetická věc, tam nemá na chlazení nebo výkon vůbec žádný vliv. Samozřejmě navíc to světlo tak jako ne, ne, ne publikává, ale svítí velice decentně. Není to nic, že by ti prostě svítil nějaký kůžel zelené světla, ale že to vidíš jenom, jenom tak, jako když se přiblížíš ty konzole. Čili je to spíš o takových jako menších prvcích. To stejný mm. třeba, uh, proč je uh, Series uh, S dvoubarevný, proč není jednobarevný. Říkali, že prostě, když to bylo třeba celý bílý nebo celý černý, tak jim to přišlo příliš fádní a proto tedy tam přichází ta, mm. ten, ten, kontrast uh, toho, toho, průdechu a, a těla tělatý, konzole. Takže takovýhle různý střípky v tomhle tom článku, to vlastně nejzábavnější nebo nejzajímavější, ale nakonec se ukrývá jenom v jedné z mnoha citací, uh, která je zachycená v tom rozhovoru a vlastně uvádí možný důvod, proč se Xbox Series S jmenuje S, ano. i když není to nic jako potvrzeného, nebo takhle to neřekl Spencer, nebo nebo Larry Hryb, ale uh, jeden z těch designérů vlastně říká, že když uh, přemýšlel nad tím, že budou nějakou menší konzoli, ne nutně méně výkonu, ale prostě menší, tak uh, že najednou tomu konceptu začali říkat slice, slice, uh, anglický slovíčko pro nějaký řez, mm -hmm. protože oni vlastně designovali Series S, jako hře s Xboxem Series X. Tak to nám konec konců tu konzoli novou představilo i to video demonstrační, kde... tak jako, ano, ja, přesně bylo to jako zaříznutý, nebo to stálo to tak jako v sobě. Takže vlastně odsud potenciálně, teoreticky, to Sko může přicházet, jo, je to možná jedna z mnoha variant, jak si to asi, uh, jak si to asi vysvětlit, i když asi ten skutečný důvod prostě zná jenom lidi z Microsoftu. Mrkněte i na zbytek toho článku, je tam ještě jedna fotka taková dole a pár nějakých ještě detailů, které samozřejmě tady nemůžeme v novinkách úplně všechny poslít. Stihnout. V další novince se podíváme na velmi ambiciozní a současně nadějnou hru prehistory Kingdom, což je Tycoon, v němž si postavíme zoo s vlastními vyhnulými zvířaty, ale tentokrát a to mi přijde zajímavý, to nebudou jenom dinosauři, nejen pravěcí veleještěři, ale i jiní vyhnulí tvorové. Za touto tou hrou stojí studio Blue Meridian a jak vidno, jeho vývojáři se vůbec nebojí konfrontovat Frontier, co by velmi populární autory z nejrůznějších tajkůnů a to nejen těch v nich stavíme klasickou ano. zoo, ale oni se pouští vlastně do přímé konfrontace s titulem Jurassic World Evolution, který ty si přibližně ano. před dvěma lety, něco víc než dvěma lety, recenzoval, Číž. Hrál, no ono to bylo někdy v černu 2018, nebo. Předevčírem, Jirko, jsem to. No, hrál. přijde mi to vlastně, že už je to nějaký ten pátek. Naším úkolem v každém případě bude něco velice podobného, a sice vybudovat a spravovat vlastní zábavný park kombinovaný se Zoo. Budeme moci navrhnout, na rozdíl od Jurassic World Evolution, mnohem podrobněji podobu jednotlivých výba, výběhů. V tomto uh -huh. smyslu, co bude spíš blížit, myslím, co se týče těch vašich možností a hloubky plenizů. Ano. To znamená, skutečná zpráva každého jednotlivého prvků tak, aby se tu e, ti naši svěřenci cítili jako doma. Doslova nás autoři lákají na to, že budeme moci přetvořit tu digitální krajinu, že budeme moci nechat vyrůst džungle tam, kde dřív byla jenom holá pláň, budeme moci ohnout koryta budeme moci vstyčit hory tam, kde dříve byly třeba jenom údolí. Jinými slovy, budeme mít k dispozici mocný budovatelský nástroje. Přesto budeme, co by začínající hráči si třeba i moci vybrat, nebo člověk, co si to teprve bude osvojovat, zda budeme využívat prefa by, například celých budov nebo i těch výběhů, anebo zda se postíme do toho modulárního stavění, kdy nám výváři chtějí umožnit si ty jednotlivé prvky anebo celý budovy poskládat z určitých částí, z určitých bloků, což pokud to vyjde a bude to fungovat skutečně, by mohlo být velice přitažlivý, protože z příkladu her, jako je třeba na jedné straně Planet Zoo a na druhé straně je takový ten vylepšený Zoo Tycoon, který byl k dispozici už na Xboxu 360 a teďka je na vanku ve vylepšené verzi od Asoba, dobře víme, že když to bývá tak, že je tady jedno nebo druhý. Že hmm. jsou to takový dva určitý póly nebo odlišné směry jako nějaký designerský. Pochopitelně, ale výstavbou těch výběhů a nějakých jednoduchých budov to nebude končit, ta vaše práce a to vaše úsilí, protože budete muset vybudovat celou tu infrastrukturu, postarat se host, hosty, zaměstnance, zajistit krmení, zásobování, úklid, občerstvení a v neposlední řadě, pochopitelně, bezpečnost, protože dobře to sami znáte, z nějakých nejmenovaných filmů přijde jedna bouřka. Jeden nelojální zaměstnanec a, a už vám prostě e, ještěři svačí návštěvníky a to nechcete pochopitelně. <laughs> Jak jsem říkal na začátku, co mě k téhle hře přitáhlo, mimo jiné, kromě pěkný grafiky a dobře stříženého traileru, je skutečnost, že nebudeme chovat jenom dinosaury. Budeme moci do těch našich výběhů umístit i ptáky, kočkovitý šelmy, mamuty a jednoduše řečeno další savce, jejichž názvy a jména často ani nejsem schopen vyslovit, anebo je vůbec eh, neznám. Podobný ale bude s jurským světem, že i tady budeme získávat genetický materiál mm -hmm. po celém světě, v laboratoři, pak budeme moci s tím genetickým materiálem dál manipulovat, měnit třeba barvu i pohlaví těch našich tvorů, ale zároveň to s tím šlechtěním nesmíme přehnat, protože víte, jak to pak končí. Vymyslíte nějaký úplně novýho dinosaura, ten vám zase sežere všechny návštěvníky, to se prostě stane dříve nebo později, což ostatně zdůrazně i vyvářet jídle jako kdyby nějaká skáza toho parku byla do určitý míry nevyhnutelná, nebo to bylo nějaký riziko, kam to vždycky spíje, ale to jsem tak jako trošičku čet mezi řádky. Pochopitelně musíte se starat o to, aby vaše zvířata byla šťastná, aby jim nic nechybělo, musíte sledovat, abyste hospodařili s vyrovnaným rozpočtem, ale jinak vývář říkají, že to má být moderní tajkun, který nám dá větší svobodu a víc zvířat, což si myslím, že je ta hlavní věc, která to má odlišit od jurského světa. Na druhé straně jurský svět ten je k dispozici i na konzolích, shodou okolností v listopadu, už v listopadu bude vycházet taky na Switchi, původně vycházel na PC, P4 a Xboxu Zatímco Prehistoric Kingdom ten míří v tuhle chvíli jenom na PC. O konzolích verzích výváři zatím nechtějí ani slyšet, ačkoliv jsou na ně tu a tam tázání, tak nic, nic neslibujou A ta hra je ve vývoji poměrně dlouho, takže si myslím, že není náhodou, že vypadá tak, jak vypadá, protože už v roce 2017 prošla úspěšně Kickstarterem a bylo jasný, že už v Pár tu let. chvíli se na ní nějakou dobu pracuje. Tehdy výváři získali od fanoušků skoro 90 tisíc dolarů, což si myslím, že odpovídá té vezi dejme tomu. A přesto za ty tři roky ten projekt výrazně prokoukl. Mě to až překvapilo a dal jsem to do našeho článku pro srovnání. Video z roku 2017 připravený pro Kickstarter, a to současný, a ta hra je jako o mnoho mil ku předu. Jo? Vypadá jako výrazně líp na hmm, tomu, že to už super. tehdy vypadala pěkně. No a v tuhle chvíli míří titul do programu předběžného přístupu na Steamu, tam by se měl objevit v druhém čtvrtletí příštího roku. V Early Accessu by hra měla strávit 12 až 18 měsíců, přičemž pochopitelně, jak se bude blížit první verzi, tak se dočkáme větší hloubky a více zvířat. Už na začátku ale bude k dispozici 22 tvorů, který budeš moc umístit do svých výběhů, hmm. což mi přijde na Early Access v té nejranější verzi vlastně docela slušný. Tak zatímco tohle je takový optimistický, veselý příběh o videohře, tak teď já mám takovou docela depresi, řekl bych. Týká se hry Hyperscape Battle Royale od Ubisoftu a týká se nadcházejících dramatických změn, na základě kterých chce Ubisoft a řeknu vlastně docela otevřeně tu hru prostě zachránit. Takhle to oni popisují v aktuálním blogovém příspěvku přímo na stránkách té hry. Já jenom připomenu, že Hyperscape startoval 12. července. Předcházela tomu série nějakých náznaků, spekulací, pokrývali jsme to na Vortexu. Už několik dní dopředu se mluvilo o tom, že Ubisoft bude spouštět Nějakou akci, že to pravděpodobně bude uh, Battle Royale. To se všechno splnilo. A tudíž za deset dní od uh, dnešního pátku by uh, Ubisoft oslavil tři měsíce fungování Hyperscapeu. Mm -hmm. Ale uh, jak už jsem předznamenal, tak uh, žádný bujarý oslavy se rozhodně nechystají. Uh, ta hra totiž i podle vývojářů uh, a podle toho, co napsali do toho blogu, příliš lidí nezajímá. Ten začátek byl podle vývojářů super, skvělej. Uh, hráči projevili zájem, uh, těch hráčů byly miliony. Jenomže ten zájem, jak rychle přišel, tak snad ještě rychleji úplně opadnul. Mm. A výváři sami prostě říkali, že takhle si to opravdu nepředstavovali, že to je to jako něco, co jim skutečně skřížilo ty plány, že prostě očekávali něco trochu jiného a že je tudíž nutný se malinko se vrátit zpátky, zjistit, kde to nefunguje a snažit se to tedy opravit tak, aby to fungovat mohlo. No a přicházejí s vidinou pěti nějakých bodů, oni to nazývají pilíři, na kterých by měla nová verze nebo, nebo nová éra téhle z té hry, po třech měsících zvláštní, stát a vyjmenovávají je tedy a v tom blogu popisují. První z těch pilířů je souboj. Tady vlastně výváři přiznávají, že to přestřelili s obtížností. Ačkoliv údajně Začátku chtěli, aby ta hra mířila na hráče, který mají nějaký skill nebo jsou ochotní uh, ten skill si vypracovat mm -hmm. tu svoji schopnost, takže to asi opravdu trochu přestřelili. A teďka ze jejich aktuálních dat jim prostě vypadává, že nový hráče to vůbec neláká hrát z těch důvodů, že si ani neškrtnou, mm -hmm. že dlouho trvá někoho zabít, uh, že se netrefují, že ta hra je hrozně nesmlouvavá, jo, že klade obrovský nároky v tom, že musíš pořád se pohybovat poměrně rychle, skákat strašně vysoko. V těch výskocích střílet, což ne. Všichni zvládnou. Mm -hmm. A proto říkají: Budeme to muset trochu uh, upravit, tak aby i ty úplně noví hráči uh, měli vůbec chuť a vůbec zájem do té hry proniknout. S tím se pojí druhý bod, takzvaný onboarding, tedy nějaká snaha nastartovat v někom nějaký zájem, dostat ho pro tu hru, získat ho. A tady vlastně už zmiňuji i konkrétněji, že by chtěli přidat nějaký nový tréninkový aktivity pro ty hráče, kteří mm -hmm. jsou úplně noví, že by je chtěli trochu víc za tu ruku, aby je prostě provedli těma prvníma hodinama, aby jim ukázali, že to třeba ve výsledku není tak těžký, jak si můžou oni na začátku myslet, a aby zkrátka ten příliv nových hráčů neustával. Zase další bod, on je to všechno propojený, který na to navazuje, tak jsou slíbený nový herní módy. Tady Ubisoft zase tak jako upřímně říká náš stěžení režim, to je ten crown rush, tedy ten boj o tu korunu, je sice tím stěžením bodem, ale je opravdu nesmlouvavý. Je, je, je opravdu těžký, mm -hmm. A i tady to prostě hráče uh, trochu odrazuje. A proto by měly přijít i jiný herní módy, než je Crown Rush. A tady mi to přijde hodně zvláštní, protože tady na tomhle místě se nás z Battle Royale Hyperscape začíná dělat nějaká Multiplayerová akce, protože mm -hmm. výváři otevřeně mluví o tom, že by chtěli přidat uh, deathmatch, nebo něco, co by se deathmatchi podobalo, a s tím logicky spojený respawny těch postav. Bez a... zóny a tak dále. Přesně, přesně, bez nějaký zóny a tak dále. Takže prostě opravdu ohýbají už ten žánr Battle Royale, rozmělňují ho, řekněme, a z druhé strany říkají: Musíme to udělat opatrně, protože když tu komunitu, mm -hmm. která chce hrát Hyperscape, hodně rozdělíme a někdo bude chtít hrát ten, ten multiplayer, a někdo bude chtít hrát Battle Royale. Tak se taky jako nemusí v těch hrách potkávat. Jo? Takže i tohle bude určitý úskalí. Další je motivace pro ty stávající hráče, proč by měli s tím hyperscapem zůstat. Protože zase Ubisoft upřímně říká, asi nenabízíme hráčům dostatek nějakých jako dlouhodobých úkolů, mm. které by mohli plnit a proč by se chtěli vracet. Takhle to sami otevřeně říká. Je to fakt zvláštní. No a tedy poukazují na to, že nová sezóna, která bude začínat, tak přinese hodnocený zápasy a nějaký ranking systém, takže mm. budeš moci tedy získávat nějakou svou hodnost nebo nějaké svoje postavení. Tak to samozřejmě v multiplayerových hrách je dobrou motivací, ale taky nemusí to úplně stačit. No a úplně ta poslední věc, kterou zmiňují, tak to je crossplay. Říkali, že ho zatím nepřidali, ale že ho plánovali crossplay přidat mnohem dřív ještě na to nedošlo a říká, že jako tam nás to taky pálí, asi právě v tom smyslu, že třeba těch hráčů není dost a když se nepotkávají, tak mm -hmm. je to začarovaný kruh. Prostě nepotkáš se s hráčem nemáš důvod to hrát a těch hráčů je míň a míň, až nejsou žádné. Zároveň to ladění té výzvy je ještě větší Výzva, abych tak řekl, protože potřebuješ uh, zajistit nebo, dejme tomu, jít alespoň trošku naproti nějaký přirozený, hmm. ale férový soutěživosti mezi lidma, kteří hrajou klávesnice myš a gamepad, hmm. což vůbec není snadný ani pro zkušený tvůrce a hry, který nemají třeba nějaký problém s tím onboardingem úplných nováčků v konkurenci s veteránem. Naprosto souhlasím. Uh, nechci být úplně zlej uh, vůči Hyperscapeu. Pravda je ale taková, že kritický ohlasy se objevily ještě předtím, než ta hra byla vůbec uvedená a spuštěná. Hmm. Mluvilo se o tom, že je to de facto další zbytečný Battle Royale, že jako vstupuje do prostředí, který je velmi kompetitivní ve smyslu uh, těch konkurenčních tahání. Vlastně, tak jedu, se zdá být saturovaný do určité míry. Přesně tak. Ale na druhou stranu, a tímto výváři končejí ten svůj vzkaz, připomínají a říkají, že je taky tady v područí Ubisoftu hra, která se jmenuje Rainbow Six Siege, ta si prošla uh, určitou fází nezájmu a znovu na startování zájmu, mm -hmm. až vlastně došla k tomu, že je velmi populární a oni říkají, budeme se chtít inspirovat třeba i ve smyslu toho vývoje, že vývoj Rainbow Six Siege byl podle tady vývojářů Hyperscapeu nebo toho týmu, který je za to zodpovědnej, rozdělen na určitý jako akční skupiny, těch vývojářů, mm -hmm. kteří se vždycky starají o nějakou konkrétní věc a tu se snaží posouvat, že ne celý uh, studio nebo celý ten tým uh, vyvíjí celou tu hru, ale Flappu. opravdu se specializují. A oni říkají, tohle Rainbow Six pomohlo, tak doufáme, že to pomůže i Hyperscapeu. Tak budeme držet palce, ale nebo pěsti možná spíš, ale teda jako mám takovou obavu, že tady se nám naplňuje malinko osud té hry. Uvidíme. Zdá se, že politika, videohry a modifikace do her nejdou dohromady. Myslí si to minimálně správci a zakladatel databáze Nexus Moc, což je obrovský digitální prostor, kde můžete najít nejrůznější komunitní výtvory, ať už od celých skupin, anebo jednotlivců. Jednoduše místo, kam byste se měli vypravit, pokud hledáte nějaký zajímavý mod a třeba ani přesně nevíte, co chcete, jenom víte, do jaký hry byste si to rádi Stály. Jenže Nexus moc zakázal všechny politické mody, a to minimálně do konce tohoto toho roku. Mody, které se nějakým způsobem týkají americké politiky, a to nejen politiky bezprostředně, ale i témat, který politika přetřásá, nebo který můžou být nebo už jsou nějakým způsobem spolitizovaný. Těch důvodů je podle správců Nexus moc víc. V první řadě tvrdí, že tyhle modifikace teďka vzniká jako houby po dešti a mají velmi nízkou kvalitu. Dalším důvodem je podle nich skutečnost, že extrémně polarizují lidi a to nikoli nechtěně, ale že záměrem celý řady těchto výtvorů je a priori polarizovat lidi, roštvat je, nechat je rozhádat a že ten samotný mod nevznikl ani tak proto, aby někoho potěšil nebo aby tu hru rozšířil, obohatil, ale aby se pod tím modem. Strhla debata, diskuze, respektive nějaká pranice, aby nešlo o to, kdo ten mod použije a co na ní posléze řekne, ale aby se prostě lidi pohádali už jenom nad tou samotnou skutečností, že se ten mod v té databázi objeví. No a to komentují slovy, že tyhle ty modifikace často vyvolávají spory v malé, ale o to hlasitější skupině lidí, kteří v podstatě stručně řečeno neumí debatovat slušně. A okamžitě hmm. se prostě uchylují k nějakým uh, urážkám, výpadům a tak prostě V debatách, ve kterých úplně nehrajou roli tolik argumenty, jako spíš emoce. Zakladatel webu Nexus Moc, Robin Scott, a jeho kolegové řekli, že tohle je něco, s čím se víceméně nechtějí už moc špinit. A je to hmm. něco, co především nechtějí řešit, protože nemají podle svých slov čas ani chut moderovat jednotlivě takovýhle projekty a ukazovat na ně prstem a říkat, ano, tohle je ještě v mezích slušnosti, tohle už vzniklo s nějakým špatným záměrem. Proto jsem říkal, je to obrovská databáze ano. a musel by si mít celý oddělení lidí, který by si musel platit za to, aby se snažil rozklíčovat něco, co možná dost dobře rozklíčovat nejde tohleto opatření začalo platit už od 28. září mm -hmm. a, jak jsem říkal, bude platit minimálně do konce roku. Respektive první možnost na přehodnocení tohoto omezení, který je vlastně zatím vystavený na dobu neurčitou svým způsobem, přijde až po inauguraci příštího amerického prezidenta. To je a myslím si, že tenhle ten slovník, respektive tento ten termín, nezvolil Robin Scott vůbec náhodou. Že jde o záměr, když neříká do zvolení, ale mluví o té inauguraci, protože myslím, prezidenta. že přesně, protože předjímají i nějaké. Potenciální spory, který to samotné zvolení může vyvolat respektive z pochybnění případně těch voleb. Ostatně oba kandidáti na prezidenta už se k této otázce vyjadřovali stran toho, jestli uznají výsledky voleb nebo jestli budou požadovat sčítání. Proto ten termín s tou inaugurací. A jak jsem říkal na samém začátku, netýká se to nutně. Jenom samotných politiků nebo bezprostředně politiky. Hmm. Netýká se to modifikací, které jsou v tom tématu té politiky tak banální, jako že by vám prostě dali hlavu Trumpa nebo jiného z, z prezidentského kandidáta na hlavu nějaké postavy. Ale to se může týkat prostě genderové problematiky, kterou politici samozřejmě přijímají velmi za svou. Týká se to třeba i věcí, jako je policie. Témata, tématu, který hmm. by třeba ještě před půl rokem nebylo považovaný ze Spojených státech za tak pilotic, politický, ale vlivem prostě těch nejrůznějších okolností a nešťastných událostí se z toho stalo do určitý míry politikům. Tyhle ty mody říkají i uživatelé, ale nejen z práci Nexus moc, čím dál častěji vycházeli i do her jako Skyrim. Prostě zaplevelovali skutečně hmm. ten obsah a bylo z nich zjevný, že prostě jejich smyslem není ani tak opravdu někoho potěšit, jako spíš lidi rozhádat. Na druhé straně se ovšem objevila i určitá kritika, protože část hráčů se bojí, kdo a jakým způsobem vlastně určí, co politický je a co ne. Zatímco Nexus moc se chtějí vyhnout tomu, aby říkali, tohle je v pořádku, i když je to politický, tak hráči říkají, OK, tak vy nebudete říkat, jestli je to v pořádku, jak je to politický, budete říkat jenom, tohle politický je a tohle není, ale kdo to vlastně bude posuzovat, že jsou tady právě ty věci kolem a podobně, uhum. a že se to do určitý míry do té politiky dostalo. Robin Scott je ale poměrně nesmlouvavý. Na tyhle ty otázky zatím neodpovídá. Ostatně i ta diskuze okolo toho probíhá spíš v tuhle chvíli bez jeho účasti, ale ten tu svoji zprávu fanouškům zakončil poměrně jednoznačně, když jim řekl něco v tom smyslu, je nám jedno, co si o tom myslíte, nebo jak tenhle ten náš krok vypadá, tohle je naše rozhodnutí, takhle to prostě u nás na Nexus moc bude. Když se vám to nelíbí, a nemyslel to, myslím, ani nijak stahovačně, je tady spousta jiných služeb, stránek a databází, které můžete využít a tam můžete publikovat svůj obsah, případně tenhle ten obsah stahovat, pokud to jejich provozovatelům nevadí, ale u nás prostě proto Jasně. Není minimálně po tuto dobu, kterou jsem naznačil, místo. A tohle povídání uzavřu alespoň tím e, nějakou krátkou statistikou ano. abych naznačil, proč je to tak důležité, proč právě Nexus moc, proč se o takové databázi bavíme, když se udělat třeba ModDB a řada dalších. Nexus moc mají e, 23 milionů registrovaných uživatelů. Publikuje na nich svý výtvory přes 113 tisíc autorů a, a moderů. A tato stránka existuje od roku 2001. Tyhle ty tři čísla podle mě docela dobře potrhují tu důležitost Nexus moc a to skutečnost, že se ten zákaz sklonuje na těch nejprestižnějších herních webech, jako je Polygon nebo ku příkladu Kotaku. U modifikací zůstaneme a zase úplně mimo tohle třaskavý téma. Vrátíme se totiž k mafii. Dneska v pátek mafie oslavila týden od svého oficiálního uvedení 25. září. No a po všech různých dojmech, názorech, hodnocení, videích a porovnávaček a tak dál se začíná první modifikace právě. No a hmm. na ModDB nebo na Nexusu jsou modifikace, které vám třeba umožňují použít first person kameru v autě, nebo různě upravují barvy, barvný nádech celý té hry, vypínají had, konečně takže už nebudete hmm. muset sledovat uh, ten zlatý čtverec nebo koso čtverec, který vám furt říká, kam máte jít. Uh, je tam třeba modifikace, která ti vypne intro, nebo takový ty úvodní splash screeny, které ti to rovnou skočí do meny. Těch modifikací je vlastně docela dost, uh, nejsou zatím ještě nějak úplně zásadní. A když jsem se tak jako koukal, jaký modifikace existují, tak jsem narazil na českou modifikaci. No a to je to, o čem se tady budeme bavit. Ta modifikace totiž uh, nechává prolnout velmi takovým jako bizarním a legračním způsobem náš skutečný, reálný svět s tou hrou. Protože místo Tommyho Angela, který mluví Marek Vašut, může v Mafii, v definitivní edici, hrát Marek Vašu. Jak už jsem tak nějak jako předznamenal a zároveň i vy vidíte v tom videu, tak jak nejedná se o nějaký úplně precizní model Marka Vašuta, je to asi pořád trochu upravená tvář Tomiho Angela, respektive herce, který ho stvárnil, ale vlastně působí to docela gračně, právě v kombinaci s tím, když ten hlas skutečně slyšíte, přirovnáte ho k tomu a navíc i v některých těch scénách, kde třeba, nevím, Tomi Angelo je se Sárou, to vypadá, kdyby to byl otec rázem, nebo kdyby to byl spolužák Dona Salieriho, třeba nebo něco takového. Vypadá to fakt legračně. Hrozně mě to potěšilo a potěšilo mě to ještě o to víc, když jsem zjistil. Kdo je vlastně autorem téhle tý modifikace. Hmm. A narazil jsem, takhle kruh se uzavřel, takový mafiánský kruh se uzavřel. Narazil jsem zpátky na uh, českého tvůrce modifikací Insidera fanouška mafie, uh, který vystupuje na YouTube s přezdívkou Slider V2. A to je ten stejný Slider V2, který jsme tady zmiňovali, když jsme uh, informovali o tom, že se v datech mafie trojky uh, nachází nějaký fragment Berlína a další zajímavé věci, o kterých právě Slider točil videa na svůj kanál. Hmm. No a on nepřestal uh, s vydáním mafie remakeu, na ta jeho aktivita se ještě probudila víc k tomu životu a doslova každým dnem, téměř každou hodinou tam posílá nějaký zajímavý videa a zároveň odkazy na tyhle ty modifikace, vždycky v popisku, jsou odkazy, které směřují často k ulošto nebo k něčemu, kde on tedy tyhle ty modifikace dává fanouškům k dispozici. No a opravdu má tam zajímavé věci, třeba jakože místo hlavy Tomo Angela můžeš mít hlavu vlčáka, to taky se hodí docela bizarně, ale taky ukazuje různé věci, které třeba nejsou modifikací, ale pomocí modifikace noclip, to znamená možnost se pohybovat skrz předměty, pohybovat se v tom městě volně, uh, lítat doslova, tak uh, ukazuje některých zákoutí, uh, udělat teď takový nějaký letecký průlet nad celým Lost Heaven, mm -hmm. uh, ukazuje i věci, které jsou schované v datech a on je vyvolal do té hry, uh, které nejsou normálně dostupné, to znamená třeba animace plavání, mm -hmm. uh, která tam asi původně byla, možná je převzatá strojky, Trojky, jo, protože tam samozřejmě Lincoln plavat uměl, uh, nicméně uh, do mm, Mafia Definitive Edition se to nepro, nepropíjí. Uh, je tam třeba nějaký nepoužitý člun, Například, mm -hmm. jo, zkouší třeba misi výlet do přírody jet na motorce, jo, mm -hmm, místo toho, mm -hmm, aby, jel, mm -hmm. aby jel v autě, je tam dokonce hratelný epilog té hry, Jo, věci, které prostě normálně dostupné nejsou. Fakt doporučuji Slider V2, odkazy na jeho kanál, případně na to celé video i se zvukem, s video s Markem Vašutem, tak najdete u nás na webu zase ve článku a fakt doporučuji se na to video podívat, je, teda video, na no, ten, ten celý kanál podívat, protože je tam spoustu super informací, takže good. V dalším bloku si prosvíštíme jízdní řád a začneme u Apex Legends, který na rozdíl od Hyperscape se asi těší docela dobrý kondici a proto nás výváři lákají na blížící se podporu cross platform multiplayeru, která bude v betě spuštěná už 6. října a spojí zatím hráče na PC, PlayStation 4 a Xboxu One. S tím, že nakonec ten crossplay bude v podstatě defaultní verzí, defaultním okay. režimem, ale ty přirozeně budeš moci se z něj tedy volitelně vypnout, pokud budeš mít zájem Hrát jenom s lidmi ze své platformy. Tedy, ku příkladu, pokud hráš na PlayStationu a nebudeš mít chuť být párovaný s lidmi na Xboxu nebo na PC, třeba kvůli ovládání. Společně s tím jsme se dočkali informace o tom, že se blíží nový event, ten bude přijde s nějakým časově omezeným modem, ale tyhle ty další podrobnosti už si necháme třeba na nějaký samostatný povídání. Další hra, který se budeme věnovat v jízdním řádu, je Silent Hill 4. O němž se v průběhu dnešního dne zdálo, že dorazí na PC, protože se objevil zápis v ratingové databázi PEGI. Silent Hill 4 pochopitelně není novou hrou, ten titul vyšel už v roce 2004 pro PlayStation 2 i PC, ale já celkem, když jsem na tu zprávu jako hleděl dopoledne, tak jsem si říkal, no tak to by mohl být takový podobný příklad, jako ty Metal Geary, ano. jsou taky odkonami, taky se takhle objevili v nějaký databázi a za pár hodin byli tam. No a ono jo, Protože než jsme spustili teďka kamery v rámci <laughs> posledního tejku, tak jsem mrknul na GOG a už tam se otevřelo čtyři. The Room je k dispozici za 12 dolarů, tak aby fungoval i na současných moderních strojích a moderních operačních systémech. Další hrou, na kterou se podíváme, jsou Outriders, který byly pravděpodobně odloženy na únor 2021. Zatím to není oficiální mm -hmm. zpráva, nevíme to s jistotou, ale na Steamu jsou teďka uvedeny dvě data, aby to bylo na matoucí. Steamu jsou dvě data. Přesně. Okay. Zůstalo tam sice na takovém tom klasickém, profilu té hry ano, ano. jako takový, datum Vánoce 2020, bez přesnějšího útčení, ale na jiných místech v rámci třeba předobjednávek se dočteš, že by hra měla být 2. února, což je myslím úterý, co jsem tak koukal do kalendáře a to by připadalo na takový klasický datum, takže ačkoliv to není oficiální, tak myslím si, že můžeme začít mluvit o tom, že zřejmě tahle ta hra bude ještě vývojáři odložena. Další titul v rámci jízdního řádu je Pathless, což je nový počin od autorů Abzu, který, jak jsme věděli, mířil a nadále míří na PlayStation 4. Novinkou ovšem je, že dorazí taky na PlayStation 5 a to, co by launch titul mm -hmm. na PlayStation 4 i PS5, vyjde ve stejnou chvíli, to znamená 12. listopadu, z pohledu uživatele ve Spojených státech a dalších šťastných vybraných zemích, z našeho pohledu 19. listopadu. Z, z pohledu taky, lidí, kteří tu možná budou mít, anebo taky v únoru. V únoru. <laughs> je ta hra výdál vy si ji nezahrajete a možná si ji nezahrajeme ani my. Uh, Pathless bylo strašný. oznámený na Game Awards 2018 a další informace byste určitě našli u nás na webu nebo ve starších novinkových souhrnech. Ve středu Zdeněk v rámci novinkového souhrnu mluvil o tom, že Microsoft představil svý říjnový Games with Gold a předvídal, že o PlayStation Plus hrách se určitě bude brzo mluvit a skutečně byli v závěsu a já bez dlouhého natahování vám prozradím, že v říjnu se předplatitelé můžou těšit na závody Need for Speed Payback od EA a Vampira mm. od Dontnodu. A mám pocit, že to jsou, Myslím to dobře. Přesně hry, které se skvěle hodí do pluska, protože Vampyr je podle mě opravdu povedená hra, ale myslím si, že to je titul, který řada lidí prostě neskusí, nebo mu nevěří, no jako nebo není ochotná do něj investovat. Nejdeš na PlayStation Store s tím, že si jdeš koupit Vampira prostě, no? nebo většinou to tak jako. Spousta lidí to tak má. Tak, není, no. A Need for Speed si vlastně myslím, tyhle ty, o, o těch s Payback, že nejsou zase tak moc dobrou hrou, ale pořád jsou to Need for Speed a zadarmo, respektive v rámci předplatního, ano, to je cena, kterou byste za ně určitě byli ochotní uh, zaplatit. Nemyslím to nijak zle, Zdaj jenom si prostě myslím, že je to příjemný dárek. Tyhle, ty oba tituly budou k dispozici 6. října, do té doby můžete stahovat stále bezplatně hry PUBG a Street Fighter 5. No a posledním titulem v rámci našeho jízdního řádu je Datadisk Shadowlands pro MMOčko World of Warcraft. Ten měl původně víc 27. října. To by bylo hezký datum, až na to, že v, tomhle, v rámci tohoto jízdního řádu vám prozradím, že tohle datum už neplatí. Hra nebo Datadisk jako takový vyjde sice ještě letos, ale bude to někdy později a zatím sami vývojáři podle svých slov neznají přesný termín. Pochopitelně tohleto oznámení e, doprovodili těma klasickými frázemi stran toho, že to bylo těžké rozhodnutí, ale že je lepší to odložit, aby ta výsledná kvalita stála za to. Ujistili nás výváře o tom, že i v poslední době učinili značný pokroky v hladění, hratelnosti. Jsou údajně ve fázi, kdy už jsou v podstatě hotové zóny, kampaň, questy i příběh, ale vše je přesto potřeba vyladit tak, aby to do sebe zapadlo, zejména endgame zmiňují. Jinak o tom Shadowlands jako takovým tvrdí, že by to měl být nejkomplexnější nebo jeden z nejkomplexnějších datadisků, který vůbec kdy hmm. vytvořili a pochopitelně ten na tom odkladu se odrazila i ta práce z domova. A ten vývoj taky poznamenala navzdory tomu, že se tomu vývojáři pokusili co nejvíc přizpůsobit. Navzdory tomu, že datadisk jako takový je odložený, platí, že 13. října vyjde takový ten klasický přípravný peč, který už bude hráče polehoučku seznamovat s tím, co nás čeká a pochopitelně bude připravovat tu hru samotnou na vydání toho plnohodnotného datadisku. Ještě jedno datum vlastně, tady pro vás máme být trochu rozšířený, týká se služby Google Play Pass, která byla v České republice odstartovaná včera. Jedná se o službu, jedná se o předplatný pro mobily nebo tablety s operačním systémem Android, tedy zařízení, které jsou napojené na ten Google Play obchod. A je to služba, která připomíná Apple Arcade. Oni totiž před rokem tyhle služby v rámci jednoho týdne startovali, celoplošně u nás tedy Apple Apple Arcade odstartoval taky, ale na Google Play Pass jsme si museli počkat rok. Na rozdíl od Apple Arcade, Google Play Pass nenabízí jenom videohry, nebo mobilní hry, jenom, jenom jenom hry. Zaměřuje se i na aplikace, převážně aplikace typu já nevím, zefektivnění vaší práce, různý plánovače, překladače, mm. úpravy fotek, někde tam jsou taky a tak dále. Tak je tam mnohem víc těch aplikací než v Apple Arcade je jich tam kolem 600 v tuhle chvíli a pokud byste se ptali, jak je to vlastně rozdělený procentuálně aplikace hry, tak je to cca jedna čtvrtina aplikací, ale zbytek jsou ty hry. Takže dá se vlastně mluvit o tom, že je to spíš taková uh, služba pro, pro ty hry, pokud uh, hodně hrajete na mobilu. Co se týče ceny, tak uh, máte možnost platit uh, buď to měsíčně, to stojí 139 korun, mm -hmm. anebo zaplatit jednu kompletní roční platbu, 849 korun. Jednoduchou matematikou tím ušetříte asi 820 korun, skoro polovinu té částky. Takže pokud by vám to přišlo z nějakého důvodu jako tak super zajímavý, že byste se chtěli přeplatit na, na rok, tak se to určitě finančně vyplatí. No a co se týče těch her, protože o nich to opravdu z velké části je, tak uh, lidi z Google, a bylo to i v ty tiskové zprávě vlastně říkají, že by tam měly být samozřejmě, Samozřejmě, jako velký známý tituly, mm -hmm. ale taky tituly, které jsou úplně nový. To automaticky neznamená, že jsou. Velký a skvělý, ale prostě i úplný novinky. A zároveň hry, který byste si asi třeba podobně možná jako Need for Speed Payback na, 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 na PlayStationu, asi byste si je třeba prostě jako nestáhli nebo byste možná ani neobjevili. Takže má to plnit tu roli toho jako kurátorovaného obsahu. Mm -hmm. Samozřejmostí je, že všechny aplikace a hry, které si uh, odemknete tím, že si budete platit uh, Google Play Pass, tak budou plnohodnotný, bez reklám a bez dalších nějakých uh, plateb v těch, mm -hmm. v těch aplikacích. No a má to i takovou hezkou českou stopu, uh, proto že uh, svý hry do tohoto programu, část ze svého portfolia, umístilo i český studio Amanita Design, uh, takže si budete moci v rámci PlayPassu zahrát uh, Chuchla, anebo Samorosta Trojku. Je právě pravděpodobné, že těch her tam pak bude třeba víc, budou postupně přibývat. A vyjádřil se k tomu i Jakub dvorský šéf mm -hmm. Amanity, říkal to, co už jsem tady víceméně naznačil, že je to perfektní příležitost a způsob, jak se prostě dostat k titulům, který byste třeba nikdy neobjevili, nikdy byste nezjistili, mm -hmm. že tam jsou. Uh, je ale nutný říct, že třeba Pilgrims, který byli v Apple Arcade a byli vlastně exkluzivní ano. pro Apple Arcade, tak tady nejsou. Jo, no a myslím, že zůstává exkluzivní. Zůstává exkluzivní v tuhle chvíli pro, pro Apple RK, tak uvidíme, se na tom třeba něco do budoucna změní. Vyzkoušete sami, za těch 139 korun si myslím, že je to jako sázka, kterou asi můžete ochotně riskovat a prostě se podívat, co to nabízí. V další novince se vydáme s flight simulátorem do oblak. Určitě si vybavujíte, že jsme tady mluvili pár dní na zpátek minulý týden o tom, že se chystá ten World Update, který bude zaměřený na Japonsko, který přinese vylepšení Japonska, co by krajinu ještě více detailů tenhle ten World Update už vyšel, pokud vám to náhodou uniklo. Stalo se tak v úterý a bezprostředně poté začali vývojáři mluvit o dalším druhém World Updateu. Tenhle nadcházející se zaměří na Spojené státy americký. Ambiciózní plán. To je o kus větší <laughs> území a měl by být ještě letos. A kromě toho nám výváři ze studia Asobo prozradili, že tyhle ty world ty chystají každý dva až tři měsíce ano, a rozhodně ani zdaleka s nima nekončí a můžeme se těšit na další a další a mo mohli by skutečně tu podobu toho světa ještě výrazně proměnit k lepšímu. To ale není všechno, na co se můžou fanoušci Flight Simulátoru těšit do konce roku přímo z kanceláří Asoba, nehledě na uh, vynikající podporu ze strany hráčů a komunitních tvůrců, protože ještě letos bude spuštěna taky. Uzavřená beta VR verze, to znamená, začne se zkoušet ta podpora virtuální reality. A i vy se můžete zkusit přihlásit do této bety. A pokud budete mít štěstí, můžete být mezi těmi, kteří budou vybráni. Začít by mohla mohla už na konci října, pochopitelně, víš, jak to v těchto těch případech bývá, do toho, jestli tak. ještě mohou promlu promluvit nějaké další okolnosti, pokud se to, nebo zda se tak uh, skutečně stane. Microsoft jinak uh, se nechal slyšet, že podpora VR pořád patří mezi hlavní požadavé komunity, nebo nejčastěji zmiňovaný přání toho, co by hráči chtěli, aby se ve Flight simulatoru objevilo, což je poměrně pochopitelný. No a kromě toho jsme se dověděli ještě něco víc o tom, co dělá Asobo, i když to už se Flight Simulatoru netýká, protože že šéf studia Asobo, tohletoho francouzského týmu, prozradil v rozhovoru pro La Tribune, že pracují na nějakým dalším projektu pro Microsoft. A i když flight Simulator jako takový čeká minimálně jedna dekáda podpory a dalšího růstu a po tuto tu dobu se asobo bude tomuhle tomu titulu věnovat, tak v jeho kanceláři vznikají dva nový projekty. Ten první, ten dělají pro Focus Home Interactive. To může být potenciálně něco, co naváže na jejich Plague Tale Innocence, protože ano, to je hra, kterou vydával ano. Focus a přesně, a nesmí zapínat to, že asobo jsou Jasně, si flight simulatorem, ale ano, jako přesně. no a ta druhá, nebo ten druhý projekt, ten zase vzniká ve spolupráci s Microsoftem a určitě se v tom nezrcadlí hmm. jenom ten aktuální úspěch. Je třeba připomenout, že ještě před Flight Simulatorem, ještě přes, před Playtail, oni opakovaně spolupracovali s Microsoftem a podporovali i HoloLens, Kinect, podíleli se na vylepšených verzích Pravda. třeba právě Planet Zoo, nějakého toho Disney Worldu a dalších věcí, takže oni mají skutečně velmi úzký vztahy. No a z toho rozhovoru vyplynulo pár dalších střípků, vytáhl jsem tři takový zajímavý čísla. A sobo dělali na Flight Simulatoru 7,5 let, respektive v tuhle chvíli pracují na něm už 7,5 let. Momentálně dělá na flight simulatoru, co by vývojáři, ale i podpora, prostě všichni lidi, kteří se musí starat o chod té hry, 120 lidí. Což je poměrně dost, protože v celém Asobu dělá 210 lidí a 120 z nich, tedy víc než polovina, je vyčleněná jenom pro Fallout mm. Simulator, zatímco ten zbytek chystá ty dva další projekty. Což jenom podtrhuje to, že Playtail byla skvělá hra, působila strašně velká, ale přitom vlastně vznikala v relativně skromným týmu mm. a teď víme, že je toho skutečně Asobo schopný, protože Plague Tale vznikl někdy po bok Flight Simulatoru a podobným způsobem hmm. asi se tam teďka rodí nějaký další zajímavý tituly, doufejme. Já jim do, doplním, k Flight Simulatoru a Sobo oznámili, že prodali milion kusů už jo, to na PC, tak. Hmm. tak to je taky docela uh, hezký milník. Uh, moje poslední zpráva, ta se týká Cyberpunku, ačkoliv o Cyberpunku 2077 v poslední době jsme mluvili zejména kuli tomu kranči, kvůli tomu, že vývojáři z těch poboček CD Projektu budou muset pracovat i v sobotu až do vydání té hry, tak pořád platí, že ta hra 19. listopadu vyjde a jako takový bonus dostanou český hráči tady v Česku a na Slovensku potažmo, protože na Slovensku taky rozumí česky, dostanou možnost pořídit si lorebook Lomeno průvodce světem hmm. Cyberpunku 2077, pěkně v češtině, tak aby tomu všemu rozuměli. Jedná se o oficiální publikaci, která už v angličtině vyšla, už je k dispozici. Vno hmm. uh, se jich chystá trochu víc, chystá se taková jako deluxe edice z toho lorebooku a pak ten skutečný guide, takový ten plnohodnotný průvodce toho hrou jako, jako takový. takový jo. přesně tak. Takže je několik tělesy publikací, ale jenom tahle, ta, ta základní, uh, ten, ten lorebook, lomeno nějaký odlehčený průvodce, bude právě k dispozici v češtině. Postará se o tu přípravu, nebo už vlastně se stará o tu přípravu nakladatelství krev a v tisku to bude Phantom Print. Celá ta publikace je vázaná, má 192 stránek, je celá barevná, obsahuje spoustu obrázků, ale taky spoustu textů. A to je super, protože my jsme dostali od Českého zastoupení společnosti, od společnosti Playman, který tady hru distribuje, tak jsme získali exkluzivní výňatek z této knihy. Ten se týká Christofra, pardon, Richarda Knighta, po němž je pojmenovat uh -huh. Night City. A my jsme měli možnost si prostě kousek z té knížky přečíst, podívat se na informace, které se právě pojejí s Night City. A já jsem třeba zjistil, a to jsem opravdu jako dosud nevěděl, že Night City není pojmenovaný prostě potom, že to je nějaký jako noční město, ale skutečně mm -hmm. tady po tom potom, zakladateli. A vlastně ta celá historie je taková dost pohnutá a myslím si, že hezky nastínuje to, v jak zbídačeným takovým světě se asi budeme pohybovat nebo za jakých okolností. Jenom velice krátce, protože nechci to tady samozřejmě celý tlumočit, koukněte se na webu, na celý to PDF, -ko, ale vlastně mluví se o tom, že Richard Knight, takový jako vizionář, koupil v Kalifornii takovou nuznou osadu, vyhořelou nějak která se jmenuje Morobej. Přizval tam nějaký developery, nějaké mm -hmm. korporace, začal z toho stavět město. A to město pojmenoval Coronado City. Pořád se o nějakém kalifornském městě. Čtyři roky poté, co to začal, tak uh, ho někdo zabil. <laughs> z toho, v tom městě, uh, předpokládám. Asi v tom městě. Richard Danaita ho prostě někdo zabil. A uh, podle té knihy se traduje, že to asi byl někdo, uh, kdo nedostal pozvánku nebo kdo jako nebyl přijat do z toho projektu mm -hmm. Budujeme tady na poušti nový město. Jasně. A má se za to, že tedy uh, to spíš byla prostě nějaká takováhle jako konkurence Richardova. No a co je zajímavé, tak v momentě, kdy on Zemřel, tak nějaký jeho ideály bohužel zemřeli i s ním. To město začalo propadat právě jako vstříc těm gangům a různým uh, soubojům těch korporací a stalo se z něj takový jako neúplně utěšený mm. místo. A paradoxně v tenhle ten moment přejmenovali to město na to Night City, takže vlastně jako úplně pošlapali odkaz toho zakladatele. Jo, což je vlastně takový zvláštní. No a pak se tam dali právě o tom, uh, která to město stojí uh, v těch nových Spojených státech, protože se to odehrává v New USA, tak uh, jaký má postavení jestli je závislý, nezávislý na té vládě. Proběhl v tom městě tak, jak postupně rostlo i nějaký snad uh, nukleární incident, malý přímo mm -hmm. v tom městě, a tak dále. Tak dále. je, to, pěkně, uh, pěkně postižený v té uh, publikaci nebo v té ukázce. A já tady budu citovat a budu citovat, a to je důležité, jak říct, překlad Filipa Ženíška. Překládá to ten stejný člověk, který tedy překládá tu hru. A uh, líbí se mi hezky jako zhrnutí uh, zá, uh, toho základu toho města nebo, nebo jeho zrodu. Během 80 let se nám podařilo vybudovat město od Podělat to tím, že jsme ho proměnili v hřiště pro gengy a korporace, vyhodit do vzduchu městskou radnici pomocí skutečné atomovky, téměř vykopnout korporace, znovu vybudovat město bez vládní pomoci, vyhnout se válce s novými spojenými státy a nakonec město opět proměnit v hřiště pro gengy a korporace. To všechno za méně než 100 let. Uh, jo, takže v takovémhle duchu přijde mi to opravdu moc pěkný a bude ta publikace stát kolem 600 korun. Můžete si ji objednat 19. listopadu, bude k dispozici a připravená. Na závěr novinkového souhrnu samozřejmě nemůže chybět zvířátko a tentokrát to bude hodně vypečený. Občas se stane, že se dva světy střetnou, tak říkají. Občas to má takovou podobu, jako třeba nedávno v Noumenská, že se skutečně dva světy, ano, střetnou, dvě planety, které se potkají. Někdy jindy to má třeba podobu, že Karel Gott naspívá duet s DJ, DJ Bobem. Ale ano. v tomto konkrétním případě na konci novinkového souhrnu se budeme bavit o tom, jak se prolne Minecraft se Super Smash Bros. Ultimate, protože bude možný s postavama z Minecraftu v této bojovce hrát. Tato zpráva vlastně není nikterá zvlášť komplikovaná, ani Bůh ví, jak obsáhlá, protože na další podrobnosti ze stran tohoto toho spojení teprve čekáme. Dočkat bychom se jich měli už tuto sobotu v rámci nějakého speciálního streamu, ale je úplně... Bizarní sledovat, <laughs> jaký pozdvižení tato zpráva vyvolala zejména ve Spojených státech, nebo naopak Japonsku, nebo na západ od nás a jak málo se jí věnovalo pozornosti tady u nás, protože prostě při vší úctě, a to nemyslíme vůbec nějak zle nebo handlivě, Super Smash Bros. prostě nepatří mezi příliš oblíbené hry, což neznamená, nechci tím tvrdit, že by to tady nehrál nikdo, nebo že by tu hru neměli fanoušci Nintendo rádi u nás v Česku a na Slovensku, ale prostě není to takový halo. Tak v první řadě postavy, které se do Super Smash Bros. Ultimate z Minecraftu dostanou. Jsou to Steve a Alex, Tedy ličtí zástupci, Steve, to je takový prostě ten ikonický ten, hrdina Minecraftu. Jasně. A na druhé straně taky zombie a enderman. Nebudou se moci utkávat jen tak někde v nějakých dosavadních uh, univerzálních arenách, ale dostanou svůj vlastní oblast, která bude přirozeně inspirovaná Minecraftem, nebo lépe řečeno, bude vypadat jako svět z Minecraftu a k dispozici bude taky sedm nových písniček. Minimálně Steve a Alex z toho videa, který je momentálně k dispozici, se zdá, že budou moci stavět, respektive uplatnit některé schopnosti, které z Minecraftu zná. To znamená trochu něco kraftění, trochu něco zbudování. Prostě v tom boji zřejmě uplatní ty svý dovednosti, který obnáší přenášení a placírování bloků. Jak velký to oznámení bylo, o tom myslím nejlépe svědčí zpráva, která sice není potvrzená, ale zřejmě se skutečně s tím oznámením pojí. A sice, že v momentě, kdy no. došlo na to oficiální představení, tak spadnul Twitter. <laughs> A skutečně, byť to může působit jako, jako pokus obtiv z naší strany, tak i některé zahraniční média se domnívají, že tím důvodem toho pádu byla ta zvýšená aktivita v ten daný moment, kdy všichni o tom ch, chtěli tweetovat. Jak jsem říkal, v sobotu bychom se měli dočkat dalších informací. Jedna se dostala, taková velmi speciální informace, na světlo světa, ale už předčasně. A ta se netýká tak úplně tohohle toho DLCčka, tohohle toho nového rozšíření nebo téhle expanze Minecraftí, ale toho, co stálo na úplném začátku. protože že údajně se o tomhle tom nebo o tomhle crossoveru začalo jednat před víc než pěti lety. To prozradil jeden z šílený. úplně prvních zaměstnanců studia Mojang, Daniel Kaplan, který řekl, že sice neví, kdy začala ta skutečná implementace nebo kdy skutečně zaschnul inkoust na nějaký smlouvě, mm -hmm. ale už před víc než pěti lety se začalo mluvit o tom, že skutečně Minecraft by se nějakým způsobem mohl a něco z jeho obsahu objevit ve Super Smash Bros. No, to je opravdu šílený. Já vím, že z našeho pohledu to nedá dává trochu smysl, protože Super Smash Bros. zkrátka není populární v České republice, a dám, že asi ani na Slovensku, ale jako jo, myslím, že oba s jsme museli přehrabovat prostě novinky tak jako vidlema a posílat všechny ty listy Smash Bros. zprávy někam hmm. dál, abychom vykutali i něco dalšího. Snad jste byli spokojení s tím, co jsme pro vás připravili v pátek do novinkového souhrnu. Užijte si krásný víkend, uvidíme se zase po něm u Vidcastu, uvidíme se taky u novinek v pondělí. A teďka my jdeme zirkou vyřešit velmi složitou situaci. Jak vám ještě před víkendem odprezentovat dvě úplně takové jako uh, malí hry, jako třeba Star Wars Squadrons a nebo Crash Bandicoot 4, jak nám držte palce a zároveň si držte palce i pro sebe, protože když budete držet tam palce, máte hodně obsahu a to je snad dobrý pro vás. Mějte se moc hezky. Ahoj. Ahoj.